Dobré ráno, den číslo 22. Tak včera jsem si pořádně odpočinul v kempu. Výborně jsem se úplně vyspal. Dokoupil jsem zásoby, dobil jsem všechny baterie. A dnes mě čeká praděd. Jdu směrem Šerák, pak Švýcarna. Jinak počasí vypadá, že dneska bude úplně nádherně. Na to, že je neděle, zítra a pozítří jsou státní svátky, tak ještě moc lidí jsem nepotkal, ale to se asi změní, jak budu nahoře na tom Šeráku. Tak už jsem v Červenohorském sedle, je za 10 minut 1 hodina a mám za sebou nějakých 16 km. Jde se dneska strašně dobře, je i výborné počasí na túru. A teď už jdu směr Praděd a z Pradědu pak dolů, jsou tam dva přístřežky, tak v jednom z nich by dneska zůstal. Kousek nad Červenohorským sedlem, když pojete po červené, tak po levé straně narazíte na tuto neoficiální útulnu, kde lze přespát, případně je tady hodně prostoru na stany. Ale určitě se bude hodit taková útulna, jestli půjdete někdy stezku. Je to kousek nad nějakou sjezdovkou 1A nebo 1B, tam bylo označení. Ještě aby to lidi dodržovali. Švýcarna 4,5 km. Dám si tam určitě nějakou polévku. Na ní strašnou chuť. A nesmím se přejezd jak včera. A pak už směr Praděd. Asi jeden z nejkrásnějších úseků z celé stezky. Je tady ten přechod Jeseníku z Počervené směr na Švýcárnu. To je strašně nádherný úsek, výborné počasí. A už mi to píplo, že mám nějak za sebou už 800 km. Tak už jde nádherně vidět Praděd. Jsem kousek od Švýcárny. Jdu si dát něco k jídlu. A budu pokračovat. Na Pradědu už to vypadá, že to je fakt kousek. A z Pradědu dolů směr Jelení Studánka, kde bych zůstal buď tam, anebo ještě pod ním nějaký přístřešek Alfredka. Tak možná ještě tam zůstanu. Že se rozhodnu, jak bude vypadat ten přístřešek na té Jelení Studánce. Tak
už jen kousek na vrchol. Úplně úžasný den dneska. Nádhera. Celkem po dlouhé době nejdu lesem a můžu si celou dobu užívat tyto úžasné výhledy. Každopádně čekáme si jenom nějakých necelých 5 km směr Jelení Studánka, kde je přístřešek. A tam by to mělo už být jenom asi kilometr, maximálně 2. Do Alfredo, kde je ještě jeden. A tam bych chtěl dneska dojít. To ještě myslím není ani 6 hodin. Mám za sebou, nevím, jakých 30, možná něco přes 30 kilometrů. Tak útulna na Jelení Studánce už byla plná, ale vypadala strašně nádherně i úžasné výhledy z ní jsou. A nakonec jsem se šel jenom nějaké 3 km dolů k chatě Alfredka. Alfredka, kde je tento taky úžasný přístřešek. Zatím jsem tady sám, tak uvidíme, jestli ještě někdo dorazí, jelikož je neděle, zítra a pozítří státní svátky. Takže lidí tady v Jeseníkách, turistů je hodně. Jinak tady budu dneska spát. Výborný přístřešek. Já jsem nakonec ušel nějakých 41 km, což není špatné na to, jaké bylo převýšení. A pojím a jdu spát. Dneska myslím brzo zalehnu.